Sobota v naší řeholní rodině je sobota Panny Marie Královny apoštolů. To je ta, která se přimlouvá a vede všechny apoštoly, apoštoly Evangelia. Sestra Andrea zde není sama, já vás poprosím, abyste představila i ostatní z vašeho týmu, které vás sem doprovodili a působí ve stánku, prezentují vaši činnost. Takže naše posádka, která vyjela před 6 hodinou ranní z Prahy, ji tvoří sestra Karina, ta je z Polska, a ve stánku je ještě sestra Izidora, ta je ze Španělska. A doma jsme nechali další sestry a každé z další jiné země, leckdy i z jiného kontinentu. Ano, pestrý mezinárodní tým. Jak se vám zde líbí? Jak to prožíváte, toto setkání s čtenáři, s posluchači Proglasu, s diváky Noe? Tak první věc je pro nás, my žijeme a působíme v Praze, takže přijet do prostředí, které je nepražské, teď mi tady Pražáci prominou, tak pro mě je to vždycky možnost vidět nový, jiný způsob prožívání víry. Tak myslím si, že i pro mé sestry to může být něco podobného. A potom potkat lidi, pro které ty knihy připravujeme, to je prostě skvělá věc. My totiž sedíme doma zavření v kanceláři, u počítačů a teď pracujeme, ale nikdy nevidíme vás, kdo ty knihy čtete. Sestro Andreo, setkáváme se zde před Světovým dnem modliteb za sdělovací prostředky. Jaký je tento den pro vás a jakou modlitbu byste se zde s přítomnými i s našimi posluchači ráda rozdělila? Tak my se za sdělovací prostředky a právě za ty, kdo v nich působí, ale za adresáty modlíme často. Nejenom modlíme, ale vlastně celý ten náš život a naše práce, ale ty taková nudná, je obětována za vás. A jedna z modliteb našeho zakladatele se jmenuje modlitba za apoštolát sdělovacích prostředků. My jsme tu modlitbu nachystali, tak to tady je, taky vidí, mám ji tady na lístečku. Můžete si ji potom vyzvednout u nás u stánku, jinak i na naší webové stránce. A já bych si část té modlitby na závěr pomodlila, speciálně za Radio Proglas. Děkujeme. Bože, ty jsi poslal na zem svého jediného syna Ježíše Krista, abys nám zjevil svou lásku. Ustanovil si ho učitelem, cestou, pravdou a životem pro celé lidstvo. Dej, ať jsou sdělovací prostředky, tisk, rádio, televize, film, internet a digitální komunikační prostředky používány k tvé oslavě a pro dobro lidí. Amen. Ať se tak stane.